V Ludgeřovicích si užívali milovníci plesů tuto společenskou událost. V Ludgeřovici v kulturním domě pořádá obec Ludgeřovice po 3leté přestávce, po covidové přestávce, opět svůj tradičně reprezentativní ples obce, který už je v pořadí 19. Zástupci obce přivítali hosty a ples započal. První chvíle patřili lidovému folklóru. Hosté se postupně přidávali a taneční parket se brzy zcela zaplnil. Je vidět, že o tento ples byl nesmírný zájem mezi občany, protože opravdu jsou všichni hladoví potom, aby se sešli, aby si spolu popovídali, aby si zatančili, aby si zkrátka v tom období plesovém užili to, co je třeba. Celým večerem provázelo společnost známé hudební seskupení, prezentující mnohé hudební žánry. Tady vystupuje kapela Jen tak band, kterou známe z našich akcí, které obec pořádá, takže je to prvně, kdy na našem plese tato kapela účinkuje, takže jsme zvědaví a doufáme, že se bude líbit a že bude mít u návštěvníků, u hostů úspěch. Účastníky přivítalo nové vybavení a také předsálí bylo krásně vyzdobené. Jsme po spoustě let jako obec pořídili nové vybavení stoly a židlemi v tomto sále, takže si myslím, že to prostředí tady je velmi příjemné. Jsem velice rád, že po 2 letech, protože loňský rok nebyl, že přišlo tolik lidí, protože letos jsme měli oslavit slavnostní 20. ples, slavíme teprve 19. a je vidět, že lidé se chtějí bavit. Máme zcela vyprodáno, lidé přišli, je plný sál, je plná vinárna, já jsem hodně rád a chci jim poděkovat, že se přišli pobavit a že rozhodně tu zabavu nevzdáme. A moc se těším na to, co se tady dneska bude dít, určitě až do rána. Součástí plesu byla také tombola, která obsahovala hodnotné ceny. To, aby se tento ples mohl uskutečnit a abychom mohli tu tombolu mít takovou pestrou, barevnou a hodnotnou, tak za to bych chtěla moc poděkovat sponzorům, kteří přispěli jak finančně, tak věcnými dary do naší tomboly. A také bych chtěla poděkovat všem, kteří se zasloužili o uspořádání toho plesu, a to jsou členky kulturní komise, které opravdu se podílely jak na výzdobě, tak na prostření, tak na celé té organizaci plesu. Z Ludgeřovic, Radana Doležilová.